Připravil jsem si asi pět proslovů, všechny jsem zapomněl na té chvíli a ani by to vyrazilo nějak, co se tady u mě říkalo. A já bych chtěl hlavně poděkovat vedení klubu a všem lidem, kteří se podíleli na přípravě tohohle úžasného večera pro mě, a chtěl bych říct, že si toho strašně vážím a jsem za to hrozně rád a je mi ctí tady stát takhle. Určitě bych chtěl poděkovat rodině a všem kamarádům, kteří za mnou přijeli, s kterými jsem strávil velkou část kariéry, a speciálně, že přijel Arno, který vážil cestu do Švýcarska. Určitě bych chtěl poděkovat všem spoluhráčům, s kterými jsem strávil velkou část kariéry, nerad bych za někoho zapomněl, všem lidem okolo hokeje, Mandimu, všem trenérům. Bylo mě opravdu ctí s váma pracovat a jsem vděčný za to, že jste mě tu kariéru umožnili projít tak, jak jsem jí prošel. A v neposlední řadě chci poděkovat vám všem divákům, kteří jste za mě nejlepší v republice, a bylo mě ctí. I budoucí hokejisté Pardubic jen stěží překonávat a číslo 37 už v našem klubu nikdo na zádech neponese. Pojďme tak slavnostně vyzradit dres číslo 37. Promluví kamarád a
bývalý spoluhráč, který s výjimkou rodiny zná Sejka jako nikdo jiný, dámy a pánové. Současný sportovní manažer našeho B týmu a někdejší hráč Dynama Tomáš Rolinek. Siborec, pro nás všechny Siborec. Já vím, že jsi ti klobou kolena dneska, že jsi strašně nervózní, ale tohle všechno je kvůli tobě. Za tu tvoji skvělou kariéru. Já když přišel do Pardubic, Petr odcházel do zámoří, byl draftovaný jako třední útočník, vrátil se, trenéři z něho udělali pravý křídlo a stal se z něho mašina na góly. Mašina na góly, která dala plno gólu, který jste vy všichni mohli vidět. Plná pecka. Ale Pardubicí si pomohl ke dvěma titulům, dal si plnou gólu. Pomohl si dvakrát baráži, zachránit extraligu, kde si vlastně dal zase góly, který se ti nepočítá do těch statistik. Takže těch gólů mělo být mnohem víc ještě, ale i to číslo stejně je fantastický. Já musím říct a půjčím si slova Adama Svobody, který vždycky říkal, když ty si vystřelil, tak golmani zavírali oči. Ty se báli, že ten puk je trefí. Když je netrefil, tak to byl gol. A když je náhodou trefil, tak je to hodně bolelo. Rodina, kamarádi, vy všichni lidé, kteří jste ho mohli poznat, tak potvrdíte, že Petr je skvělý člověk. Bylo to řečeno na kostce. Slušný, hodný, skvělý člověk, který by v životě nenechal, aby někomu bylo ublíženo. Vždycky všem nám, kamarádům, všem lidem, který to potřebovali, pomáhal a pomáhat bude, protože je strašně čistý člověk. Bych mohl říct spoustu chytrých věcí, ale poslední věc na závěr. Já, všichni spoluhráči, kteří jsme s tebou mohli si zahrát, tak ti děkujeme. Jsi legenda. Dobře, Rolás, dobře sej. A teď tu máme ještě jeden proslov, tedy vlastně řekněme vzkaz. Nachystala ho totiž Petrova manželka Lucie, která tu je dnes sice s námi, ale nebyla si tak jako jistá, zda by v těchto prolízdě emotivních chvílích dokázala říct úplně vše, co měla na srdci. Pojďme se na to podívat. Chtěla jsem ti strašně moc poděkovat za naši rodinu, za to, jaký jsi táta, za to, jaký jsi manžel. A jsme strašně hrdí na to, co jsi v životě dokázal, ať nebyly vždycky ty chvíle v hokejovém světě jednoduchý, tak se to vždycky dokázal ustát. A jsme moc hrdí na to, jaký jsi člověk a jaký jsi byl hokejista. A projíce po stopách kariéry legendárního střelce Petra Sýkory. Petr Sýkora je samozřejmě odchovancem pardubického hokeje v dresu svého makařského klubu. Debutoval v extralize a to v 18 letech sezóně 1996-97. Tehdy on hrál 29 zápasů, připsal si 3 asistence a vstřelil první extraligovou branku z první z celkových 385. A když i následující sezónu začal na farmě Milwaukee, rozhodl se vrátit domů do Pardubic.
Z Ameriky se Petr Sýkora do Pardubic vrátil výrazně silnější i rychlejší. Vybudoval si pověst obávaného střelce. Po věčném zápisu do historie klubu stahal se i se svým týmem už na jaře roku 2003. Tehdy ovšem Pardubice prohráli sedmé finále s pražskou Slaví. O dva roky později už tehdejší Meller při výlukové sezóně nikdo nezastavil. A Petr Sýkora se stal poprvé mistrem ligy s Pardubicemi. Tenkrát už měl stabilní místo v týmu NHL, jenž ve Washingtonu tenkrát zářila nová hvězda nejlepší soutěže světa, Alexander Ovečkin. Petrovi příliš nevyhovovalo být ve stínu ruského bohatýra a navíc mu chybilo rodné město Pardubice. Po 10 odehraných zápasech, při nich si připsal 4 body za 2 góly a 2 asistence, se tak znovu vrátil domů. Po dalších 3 letech na východě Čech se Petr Sýkora už v roli historicky nejlepšího střelce Dynama přesunul do švýcarského Davosu, kde našel své osudové zahraniční angažmá. Hned během první sezóny domem působíště získal titul. Následně se na rok vrátil do Pardubic a i zde slavil prvenství. Pomyslný zlatý hendrik dobrošil o rok později, kdy už znovu hájil barvy Davosu. V jeho krezu tak celkem získal 2 švýcarské tituly, stal se králem kanonýru, získal ocenění nejlepšího útočníka, nominaci do All-Star výběru, ovládl hodnocení statistiky plus minus a mimo to dokázal vyhrát také Spengler Cup. V těžkých časech pomohl svému mateřskému klubu, který taky i díky němu zůstává nejtradičnějším českým extraligovým klubem. Přejk vyhrál s Dynamem 2 tituly. 3x se stal králem kanonýrů, 2x nejlepším střelcem playoff a v roce 2007 také hokejistou sezóny. Pavel hokejem spolu s Jardou Bednářem sázel v trzu Stadionu Vrchlabí jeden gól za druhým. 38 zápasem nastřílel 38 gólů, přidal 29 asistencí a v konečném pozadí kanadského budování zaostal o jediný zápis právě za Jardou Bednářem. Přicházíte, ale je velmi důležité, jak vás lidé vnímají při vašem odchodu. Petr Sýkora je zkrátka pevnou součástí našeho města Pardubice, ale zůstává také v srdcích fanoušků Davosu. A nejenom fanoušků. Žít na svého dobrého kamaráda dnes nezapomněla ani největší ikona švýcarského hokeje. 17-násobný účastník seniorského mistrovství světa v ledním hokeji a také 5-násobný olympionik Anders Ambíl. Hey, Sticky, I would like to congratulate you for your unbelievable career. It's a huge honor to play with you and you're not just a good player, but also a great human. I really enjoyed playing with you, and everybody knows you're a huge legend in Czech, so congratulations for your achievements, and enjoy your big day with hanging up the jersey in the rafters, and yeah, hopefully see you soon, and have fun tonight. Ale, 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 ale
Thank you.
Naše srdce to je Dinamo.
kluci dneska, my vám kluci dneska, my vám kluci dneska děkujeme, ale mě Petr Sikoroj.